Určitě jsem viděl, že ho baví sport, pohyb. Od malinka ho fascinoval jakoby míč jako takový. My jsme si potom, když byli malí, jak jsme si říkali, že to je nejlepší hračka na světě. Že žádná jiná, jestli dostane autíčko nebo já nevím, plišovýho medvěda, tak ale on na to doopravdy jakoby tak reagoval, že když viděl v místnosti balón, no tak jakoby byla cítit ta magie, že prostě ho to přitahovalo. Všiml jsem si, že kope levou nohou, což bylo pro mě zajímavé, protože já jsem pravák. Tak jsem si říkal, leváku je málo, 1:10 většinou ve fotbale, plus minus. Tak jsem si říkal, že to by mohlo být zajímavé. První, co já si pamatuju jako můj takový fotbalový zážitek, byl tam vlastně s náma Emča Černý, trenér tady v Příbrami, který měl ročník 93, já jsem byl ročník 94, který trénoval taťka a chodil k nám, s tátou se hodně kamarádili a byli u nás večer a koukali jsme na Ligu mistrů, tak to já nevím, jestli mi byli 4-5 let, možná míň, já vůbec neukážu říct, takže tohle já vnímám trošičku tak jako první taky můj záznam s fotbalem. Každý dobrý trenér musí být přísnej. Myslím si, že táta na to dbal hodně, ale zas právě hrozně dbal na tu kreativitu a na to, aby nás něčím nesvazoval, protože v té mládeži je to hrozně důležitý a taťka po nás prostě chtěl, aby jsme byli volní, aby každý vlastně přemýšlel na tom hřišti sám za sebe, ale už začal vnímat i ten tým a postupně jakoby tu hru se co nejlíp učil. Takže tohle já si myslím, že hrozně klukům, nebo aspoň mě hrozně pomohlo. Bylo hrozně důležité, že prostě oba jsme vždycky ten fotbal milovali a dělali jsme to tak, že vlastně ta cesta a celkově ten pocit z té hry tam vždycky zůstal správný. Máme hrozně skvělý vztah mezi sebou, si myslím celá rodina, a to jenom potvrzuje to, jak mě vychovali a jak jakoby já jim ukazuju, jak si jich vážím a taková ta důvěra mezi náma, to je nepopsatelný. Díky, táto, za vlastně všechno vychování a za to, co jsi mi dal do fotbalu a do života. Hrozně si toho vážím a chtěl bych ti celým srdcem poděkovat, protože je fakt za co a moc si toho vážím ještě jednou. Nemáš zač, já jsem rád a jenom se těším, že se co nejvíc uvidíme, když budeš v cizině, a moc držím palce. A hlavně tě přeju, abys byl zdravý. Děkuju.